Pěkný den, vážení a milí posluchači, vítám vás u politického kolotoče doktora Ivana Davida. Dnes má příspěvek název Angela Merkel a neuvěřitelná slova Dity Charanzové. Příspěvek byl zveřejněn 12.7.2020. Kancléřka Merkelová promluvila ve středu v Evropském parlamentu jako představitelka Německa, které bude nyní půl roku řídit Evropskou unii ještě více než doposud. Po ní dostali někteří poslanci příležitost 1 až 3 minuty promluvit. Podle očekávání projevili k vůdkyni obdiv a chvíli se pozitivním očekáváním. Jedna poslankyně dokonce pravila v oficiálním českém překladu, že ona jediná, tedy Merkelová, má v uvozovkách koule vyřešit palčivé projevy Evropy. Nás ale musí především zajímat reakce Dity Charanzové z ANO, která v Evropském parlamentu zastává funkci místopředsedkyně a zastupuje zde fakticky premiéra Babiše. Tato vzácná žena řekla ve svém minutovém projevu: vždy, když se potýkáme s globálními výzvami, ať už je to Putin nebo Erdogan, tak jste to byla vždy vy, kdo se chopil vedení a sjednotil Evropu. To, co bylo zřetelné na vaší roli při řešení těchto krizí, byla snaha o realitu, převést slova do reality, ale my teď potřebujeme převést tento přístup čím dál víc tady v Evropě. Potřebujeme váš přístup, jak restartovat ekonomiku. Vy po nás chcete, abychom byli jakýmisi zprostředkovateli a proto byste tady měla hrát roli toho, kdo zprostředkuje zájmy všech stran, nejenom Francie a Německa, ale taky těch, kteří jsou na jihu nebo na severu, aby to zohledňovalo i to, co je naším zájmem v Praze. Já si myslím, že Německo by tuto rovnováhu mohlo nalézt, protože ví, že nepůjde o prosazování německého pohledu na věc, ale aby to bylo předmětem konsenzu. Co je to za blábol? Paní Angela Merkel se chápe vedení, aby sjednotila Evropu. Putin je globální výzva, proti níž nás Merkel sjednocuje, snad tím, že trvá na dodávkách ruského plynu do Německa. Erdogan výzva je, jeho postup je víc než vyzývavý, ale Merkel nás proti této výzvě sjednocuje. Čím proboha? Tím, že mu Německo dodává zbraně. Tradiční německou podporou Turecku vraždícímu vlastní obyvatele, nehledě na jeho stále agresivnější chování, nejen proti Řecku a Kypru, kterým krade z nalezišť uhlovodíky, a Merkelové Německo, ani slovo proti, když jsem pozoroval ostré výtky skoro všech poslanců vystupujících v Evropském parlamentu na adresu vysokého představitele pro zahraničí španělského socialisty Giuseppa Borrella, který si pochvaloval své diplomatické úspěchy při jednání s tureckými představiteli. Měl jsem pocit, že tento politik Evropu sjednocuje, ale proti sobě a Turecku. Jakou roli v tom hraje Merkel, to nevím. Určitě neprotestuje. Hrozilo by například zestátnění německých podniků v Turecku. Nevím, co je snaha o realitu. Realita je realitou bez ohledu na snahu. A převedení slov do reality, například tvrzení, my to zvládneme. Pokud to zvládá, pak islamizace nejen Německa je jejím cílem, což asi naplňuje obdivem i Charanzovou. Opravdu potřebujeme Merkelové přístup k restartování ekonomiky. Evropská komise si půjčí peníze od komerčních bank, samozřejmě nejlépe německých, a ty pak rozdává a půjčuje dál. Splácet je máme my všichni. Připomeňme v uvozovkách pomoc Řecku, z něhož se tato země sotva kdy zpamatuje. Teď hrozí pomoc Španělsku a Itálii. Nakonec budeme všichni dlužit německým bankám, i když si nepůjčíme. To je to v uvozovkách zprostředkování zájmů všech stran. Jak to bude zohledňovat zájem nás v Praze? Charanzové zakazování národních vlaječek poslanců, tedy včetně mojí české, je snad důkazem, že Charanzová vlastenectvím netrpí. Německo, že neprosazuje v uvozovkách německý pohled,
Podle Charanzové má zřejmě Německo v altruismu tradici. Německo hledá v uvozovkách konsenzus, podle něhož je třeba se podrobit jeho zájmům. A Evropská unie je jeho nástrojem a Merkel tento nástroj bude jako kancléřka předsednické země půl roku třímat ještě silněji. Z tohoto poznání asi plynou Charanzové slova, takže koho v Evropském parlamentu vlastně zastupuje? Vážení posluchači, a to je celý příspěvek od Ivana Davida. A co na to lidi? Budou dál volit Babiše? A nebo nějaké pidi strany, které nemohou nic ovlivnit? Místo toho, aby dali hlas SPD, straně, která je jediná schopná se dostat do parlamentu a zjednat nápravu. Co vy na to? Že zprávy kolem se točí jak reklamní spot. Ten pocit, že ses ocit ve třetím kole profi ringu a v očích máš pot. Chceš se znova zvednout, zaujmout postoj, další rána našla si cíl. A ty k zemi padáš a ten volský postroj sundaváš z posledních sil. Nedělejte se mě volá, mě se dejchá bez vás líp. Zprávy z hora, zprávy z dola, nežít, nesmít, jenom hnít. Nemyslící stádo ovcí, to je sen diktátorů. Vy nadličtí demoploci, bando usurpátorů. Lid nazývat chátrou, popřít pravdu svatou, to je váš agilní boj. Na oko se jen hádat, pak si ruce podávat a hledat penězozdroj. Chce se denně zvracet z vaší práce, sami zloděj, lenoch a lup. Dávají se do křížku, tím co rudou mají knížku, z vaší tlamy je cítit pak šup. Nedělejte se mě volá, mně se dejchá bez vás líp. Zprávy z hora, zprávy z dola, nežít, nesmít, jenom hnít. Nemyslící stádo ovcí, to je sen diktátorů. Vy nadličtí demokloci, bando usurpátorů. Krásna, dej ti za vzor, všechny zavřou, co naznačí vzdor. Tak tohle jednou už tu bylo, všichni víme, kam to zbylo, začnu hledat slazáckej kroj. A tak křičím do tmy, prosím pane rodný, kůta škrtí a půzuje tep. S nálepkou eurobrance, otevřou se prej šance na lepší a slunečný svět. Nedělejte se mě volá, mně se dejchá bez vás líp. Zprávy z hora, zprávy z dola, nežít, nesmít, jenom hnít. Nemyslící stádo ovcí, to je sen diktátorů. Vy nadličtí demokloci, bando usurpátorů. Nedělejte se mě volá, mně se dejchá bez vás líp. Zprávy z hora, zprávy z dola, nežít, nesmít, jenom hnít. Nemyslící stádo ovcí, to je sen diktátorů. Vy nadličtí demokloci, bando usurpátorů. Nedělejte se mě volá, mně se dejchá bez vás líp. Zprávy z hora, zprávy z dola, nežít, nesmít, jenom hnít. Nemyslící stádo ovcí, to je sen diktátorů. Vy nadličtí demokloci, bando usurpátorů.
tolikrát už prokletá, nesejdi z ní. Silnější je jistota, semeletě slabota, nesejdi z ní. Budou plivat, budou zvát, jiný cesty vnucovat, nesejdi z ní. Mnoho slabých bude stát a za zády se ti smát. Nesejdi z ní, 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 nesejdi. Špína navrhuj, nesejdi z ní. Kolikrát sebe se ptal, jestli ten směr za to stál, nesejdi z ní. Rovný záda zachoval, přes nenávist miloval, nesejdi z ní. Nesejdi z ní, nesejdi z ní. Nesejdi z ní, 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 nesejdi z ní. Tou cestou mysli kráčej dál. Přestože mnozí by si přál,